Dobrý den, vítám vás na prohlídce unikátně dispozičně řešeného bytu 5+KK v ulici Lamačova na pražském Barrandově. Byt o velikosti 82 metrů čtverečních plus 3,44 metrů čtvereční lodžie je ve velmi dobrém stavu po částečných rekonstrukcích a je umístěn v prvním podlaží panelového domu. Tři ložnice jsou orientovány na jihovýchod do ulice Lamačova. Obývací pokoj s kuchyňskou linkou pak do vnitrobloku na severozápad. K dispozici je rovněž komora. V bytě jsou nové podlahy, kuchyňská linka, koupelnové obklady a okna. Byt je ideálně umístěn v blízkosti Čeplinova náměstí, docházkové vzdálenosti od školy, školky, zdravotnického střediska a veškeré občanské vybavenosti. Pro více informací mi neváhejte kontaktovat.